Moc ráda vás vítám aspoň tímto způsobem na malém adventním koncertě sboru Hunamapo. To, co jste slyšeli na úplném začátku, byla malinká ukázka latinského gregoriánského chorálu, který samozřejmě patří do kostelní akustiky spíše. Je to jednohlasý, tajuplný, krásný zpěv a roráte, ten text je rozsudejte nebesa z hůry a oblaka čtěte jako pršte spravedlivého. Roráte znamená jako roste, že jo? A od toho slova začátečního roráte se vlastně adventním zpěvům vždycky říkalo roráty. Tohle to, co jsme vám zaspívali, byl vlastně jenom takový jako refrének tohoto adventního zpěvu. Jinak tahle záležitost má vlastně pak několik takových krásných slok. To druhé s tím bubnováním a s flétničkou, to byla adventní píseň Václava Karla Holana Rovenského 1644, Jasnost nebeská, a s tou nám pomohl náš pan ředitel Aleš Háva, nám zabubnoval a na flétnu nám s námi zahrál náš žák flétnového oddělení, Míša Mašovský, za což jim oběma moc děkujeme. Nadále uslyšíte skladbu německou, Maria hustým lesem šla, uslyšíte ji teda česky. Je to koleda asi, nikdy jsem se úplně nedopátrala jejího skutečného původu a je moc hezká. Potom uslyšíte slovenskou koledu, Sedí vrabček na pilíři. Potom naše každoroční písničky zimní, nevánoční, Liška a jinovatka a píseň Sníh Petra Ebena s textem Václava Čtvrtka. Tak snad tou závěrečnou písničkou přivoláme sníh na Vánoce. Přeju vám krásný poslech a nám, aby se nám to povedlo, a krásné Vánoce přeju.